Po delší době zdravím. S videem, co se týká rostlinek. Na toto video jsem se hodně těšil, protože vám chci ukázat rostlinku, která tady roste. Možná už také na dálku sami poznáte, o co se jedná. Je to mateří douška. A říkat nebo vyjmenovávat, na co všechno je mateří douška dobrá, to prostě je určitě zbytečná záležitost. Jednak samozřejmě si to můžete vygooglovat, to není problém, ale hlavně já bych řekl, že ta mateří douška je užitečná úplně na všechno. Jo? Prostě od kašle, no prostě úplně na všechno. No. Pojďte se, jak je to krásná rostlinka. Jo? Co těch včeliček na ní je. Tato mateří douška, co aspoň říkala Eliška, voní po citronech. Ona vám to hned ukáže. Ona si vždycky nějakou utrhne. Rožmoulá si ji v ruce. Pojď, Eliško, pojď ukázat. A strašně, strašně to ráda čmuchá, jo? Teď má ruce trošičku od vyšní, co jsme sbírali po cestě, červený. Voní to pěkně. A jaká je po to? Po citronech. Pak najdeme ještě nějakou jinou mateří doušku, která má taková je bohatší na květy. Zase ji očucháme. Bude to něco jiného. Jinak, kdybyste mateří doušku chtěli jakoby vyloženě jít hledat, ne náhodně, ale vyloženě za ní jít, tak vždycky hledat nějaký suší místo. Suší a proslunění. Kde bude třeba nějaký kamení, nějaký písek, jo, tak to je prostě ideální pro tu mateří doušku. Jo. I tady třeba, co jsme teď, tak to je lokalita, kde je samá louka, hodně tráv, ale jsme na kopci a na tom kopci vždycky bývá toho mokra méně, že jo, takový suší to bývá. Takže ta mateří douška i tady roste a je jí fakt hodně. Jo. Tady teprve začíná kvést, ale včeličky už si hledají kvítka už teď. No, nechci tady v tom moc chodit, abych to nepošlapal. A dokonce i saranče. Mladý. Tady je soumračník. Tak, jo. To není soumračník, omlouvám se. To jsem oplet. Jak tadyhle, tohle, tu je jetel. Vidíte ty chomáčky. Nevím úplně přesně, jak se teda ten jetel jmenuje. Myslím si, že jetel rolní, ale lhal bych vám, nevím přesně. Nebudu machrovat, ale patří to prostě mezi jetele. Jetelů je spousta druhů. Jo? To ne, že člověk zná z nějakého parku jenom bílej nebo červený. Ne, je jich fakt strašně moc. Jo? Tak, abych se vrátil k té mateří doušce. Takže koukejte, zase další trsíky, jo. Tady i s tím jetelem, tady je fakt nádherný. A když začne to ještě víc kvést, jo, tak on je to pak takový fakt jakoby... já nevím, jak to mám popsat, ale takový měkonkatý, takový moc příjemný do ruky. Tak, jo, ještě zkusím najít jako popojit kousek dál. Jo, tady taky po trsíkách to roste. Prostě vždycky jde kousek něčeho sušího, jo. Tady je to dokonce i krásně vidět, co je tady za podloží, jo. No, prostě písek, jo, prostě něco suchýho, aby to bylo. Jo, tady, protože jsme také jakoby na kopci, kde už to končí, tak samozřejmě té vláhy se tady drží méně než v údolíčku. Tak proto ta mateří douška tady roste, jo. No a vlastně kolem celého tohohle návršíčku vidím, že tady jsou další trsy. Takže tady potom, kdo by si chtěl, nebo ten, co si chce nasušit na zimu, na čaj, tak prostě bude ve svém živlu. Jo. Nechá se toho pak vzít nůžky a nůžkama nastřihat a vůbec se tomu neublíží, jo, protože podívejte, rostou fakt všude. Jo. Asi kdybych to obcházel kolem dokola, to
To bych to asi našel úplně všude. Tak, tady jsem našel krásnou rostlinku. Podívejte se na ty kvítky. Zatím nebudu prozrazovat, o co se jedná. A možná v dalším videu vám o tom povím víc. Tak, teď bychom se ještě... Nebo na chvilku se podmlčím. Dojdeme na tu lokalitu, jak jsem říkal, že je ta metřidouška zase trošičku jiná. Uvidí taková bohatší na květu a bude i jinak vonět, bude nějaký jiný druh, ale prostě ty léčivé účinky jsou prostě u všech stejný, jo. Takže za chvilinku tam budeme. Než jsme stačili dojít na to druhé místo, jak jsem říkal o té matřidoušce, tak nám trošičku sprchlo. Žádná velká přeháňka to nebyla, jenom prostě pár kapiček. Dívejte se na ní. Tady jde ta matřidouška. Eliška může ochutnat teď. Třešničky. Tak, nebo ochutnat, očuchat spíš. Jenom jednu Elišku, až zbytečně neplejtváme. Voní po mátě. Po mátě. Takže je to zase jiný druh. Takže tam ta po citrónu, tam ta po mátě. Jo, takže vidíte, že ta matřidouška není jedna jako druhá, ale de facto vlastně stejná je, no. Nebo její účinky, jo, takže jenom má jinou takovou příchuť, no. No samozřejmě těch matřidoušek bude víc druhů, no. Takže toto jsem vám chtěl ukázat, protože si pamatuju, že ten tam byla taková trošičku jinak rozkvetlá, tak jsme sem s Eliškou došli a ona je to na tom i vidět. No. A opět, jo, zase suší místo, když se podíváte, tak je tady jakoby louka, kde je to takový, je to na kopci, no, jo. Takže no, tady hned už je to úplně suchý a tam vlastně roste další. To je odsaď vidět, koukněte po té cestě, vidíte, jako jde prostě takový suchopár, no. Jo, ale jo, prostě zem. No a tohle to bude zase ta, co už jsme očichávali poprvně, no. To bude zase ta sama. No, ale podívejte na tu nádheru prostě, no. To je mezi rostlinkama taková královna. Opět zase tady jeden vidím jetel. Vedle ty chomáčky krásný, chundelatý. To je nádhera tohle. Jo, a ta matřidouška to prostě, jo, tak se to krásně nechá ustřihnout, jo. Buď přímo do čaje, nebo nasušit. Samozřejmě, každý, kdo chce užívat nějakou rostlinku, ať zevně nebo vnitřně, tak radši prostě sehnat si víc informací. Jak jsem říkal, u toho hlohu taky tam prostě to nemůže každý, jo, abyste pak neřekli, že jsem vám poradil něco, co vám může třeba uškodit, jo, ale myslím si, matřidouška komu by mohla uškodit, jo, to je prostě něco tak přirozeného a nádherného, že... Tak jo, takže co se týká matřidoušky, tak to bude pro tentokrát všechno. A zase se budu těšit u dalšího videa. Je mi jasný, že na rostlinky moc lidí nekouká. Je to škoda, protože v té přírodě se pohybujeme všichni. A podívejte se, co to tady v té matřidoušce je. Nevím, nejsem entomolog, ani nějaký, kdo se zabývá hmyzem, ale... Není to ani čmelák, ani moucha. Něco to prostě je, něco krásného, no. Jo. Stojí určitě za to se pozastavit a podívat se. Jo. Nešlapat potom. A... Jinak, když jsem vám říkal, že tam skákala, skákalo saranče, podívejte se, tadyhle je taky jedna. Jedno, jedna,
asi saranče, mladý ještě, jo. Každý tomu, nebo drtivá většina lidí tomu říká, hele, skáčou tady koníci, ale koníci to nejsou, to jsou prostě saranče, jo. To, co tady, když jdete po louce, tak vám před nohama uskakuje, tak to jsou saranče. Koník je veliký, ten má i k 10 cm. Jestli někdo zná, no ne, jestli někdo zná, ale každý zná samozřejmě frdu mravence, tak tam toho koníka uvidíte přesně tak, jak vypadá. To je koník zelený. Tohle to jsou různý druhy sarančí. Tak, dostal jsem se od mateří doušky až k sarančím, takže radši budu končit. Potom hmyzu toho zase tolik moc nevím.